Čauky lidi, já vás zdravím, nacházím se aktuálně ve Vtelně, točím to hned potom, co jsem dotočil video z linky 5, z Mostu do Vtelna. Možná vás překvapuje, jsem mladý řidič, takže je mi 23 let. U dopravního podniku Měst Mostu a Litvínova akciové společnosti pracuju něco málo přes půl roku. 17. června letošního roku to bude přesně rok, co jsem u dopravního podniku na pozici řidiče autobusu. Chtěl bych vám touhletou krátkou cestou poděkovat za zhlídnutí, lajky, komentáře, odběry. Tak, pro ty z vás, kteří, řekněme, by šťourali, že mi je 23, že sedím za volantem autobusu, zákon tohoto umožňuje. Řídit autobus je možný od 21 let. Po získání řidičského oprávnění skupiny B, tedy osobního automobilu, můžete jít už rovnou na autobus. S tím, že do 24 let jste omezeni, máte to i napsané v řidičském průkazu, jste omezeni na okruh do 50 km od místa výkon. To znamená, já můžu jezdit pouze na linkách MHD a nebo příměstských linkách, takže v okruhu do 50 km. Tam tak koukám na lidi, co tady na mě koukají, si tady povídám s telefonem. Jo, do 50 km, takže kdybych chtěl jezdit linku Most Praha, která je něco kolem 100 km, tak to už nemůžu. To můžu až od 24 let. Takže vám udělám takovýhle vlog nějaký dnešního dne, mám dneska teda linku 5. Linku 5, sobotní, přesčasovou, volali mě do práce, takže jsem si ji vzal zvolna, proč ne. Já vám ukážu takhle tabulku. Tabulku. Jo, takhle tabulka. Nevím, jestli vidíte, teď byste ji měli vidět zhruba. Jo, tabulka. Super. Tak, klasická sorka, jo. Vtelno. Teď mám teda sundaný brýle, jinak normálně nosím dioptrický brýle. A dneska sluneční, protože prší. Prší, no, výborně, prší, úžasný. Svítí sluníčko, i když je pravda, že dneska trošku pršelo, ale ráno. Jo, je odpoledne, nějakých 13.50, za nějakých 13 minut odjíždím ze Vtelna. Takže určitě se vám potom zase přihlásím, něco z toho spatlám, nahraju to, buď se to bude líbit, pokud to bude mít hodně negativních komentářů, tak to video smažu. Jednoduchá věc. Co se týče YouTube kanálu, tak můžete určitě určitě můžete psát, co vás napadne, co by vás třeba zajímalo, co mám točit. Taková zpráva pro vás, říkám to ve více videí, tak to řeknu i v tomhletom krátkém vlogu. Od března letošního roku jdu jezdit stálou odpolední linku 10 z Mostu do Obrnic, Korozluk a do Brčic od pondělí do čtvrtka. Takže když potom bude třeba nějaký přesčas nebo něco zvolna, možnost si vzít, tak si určitě vemu, natočím z toho video, vlogy. No, co mám ještě tak povědět? Nemám moc o čem povídat, není to takový úvodní. Jsem váhal, jestli se vám mám představit nebo ne, ale říkal jsem, že jo. Takže já vám popřeju krásný den. Dneska mám docela slunečno. Teď odpoledne. Takže určitě asi takhle. Tak se zatím mějte a u nějakého dalšího videa zase čau čau. Tak, tady mě to máte v celý svý kráse. Stále jsme na šelce. Jo, a tohleto světlo zhasnu, protože tohle to bude stačit. No,
co jinak, natočím vám teda ještě tu 31 z nádraží na dopravní podnik, samozřejmě si můžete všimnout dioptrických brýlí, takhle vypadám zhruba bez nich, to jste viděli ráno, takhle vypadám s nima. Sami můžete posoudit, jestli mi to sluší nebo nesluší, to nechám na každý z vás. No jinak, co jinak no, o čem se s vámi povídat? Není o čem. Takhle, mám na vás otázku. Chtěli byste třeba vidět živý přenosy z linky, vyloženě z linky? Živý přenosy třeba část nějaký trasy, kdybychom dali live stream. Nějaké, jako těch odběratelů není tolik, jo? Je vás nějakých 74, co jsem koukal. Zhlédnutí tak něco kolem stovek, dvou stovek, no. Takže, jestli byste chtěli live streamy, nějaký návody, cokoliv. Jo, vyjádřte se v komentářích, protože opravdu nemám co točit. Řeknu to úplně na férovku, není co točit. A točit pořád desítku od března není úplně to pravý ořechový. Nějaký plány mám, co bych mohl natáčet, ale zatím natáčím na mobil. Kameru plánuju koupit, ale zatím vyhlížím. Jo, upřímně moc se v tom nevyznám, takže vyhlížím. Klidně pište tipy různý, cokoliv vás napadne. Hlavně prosím vás nehejtujte. Kristova noho jenom to ne. Protože to je otravný. Tak se radši na to nedívejte, jo, ale nehejtujte. Je to lepší. Takže já vám popřeju teda krásný večer. Sobotní večer. 12. února roku 2022. Já jsem tady nějakou večeři, jak jsem říkal. A když to vyjde, tak ještě něco natočím. Takže se zatím mějte a zatím čau.